L2 je obratel v páteři, který se v čínské medicíně označuje slovy brána života. A my jsme použili tohleto označení pro název díla divadelního, hudebně, dramaticky, pohybově, tanečního, pěveckého, kterému říkáme uzdravné operum. A je to příběh na základě skutečného příběhu Klemence Kubiho, německého spisovatele, filmaře a politika, který se před lety vlastně smrtelně zranil, spadl ze střechy, rozdrtil si obratel L2, obdržel diagnózu ochrnutí dolních končetin do konce života, ale on se v té nemocnici nějak rozhodl, že neposlechne tu prognózu, kterou uslyšel, a rozhodl se, že bude chodit, navzdory teda tomu stavu, ve kterém byl. A opravdu se mu to po několika měsících podařilo. Postupně rozhýbal palec nohy, pak nohu v kotníku, pak tu nohu, pak druhou nohu, pak se učil znovu chodit, pak nějakou dobu chodil s ocelovým korzetem a dneska chodí i bez toho ocelového korzetu. No, když nám to vyprávěl Klemens Kuby, nebo když to popisuje v té knize, tak vlastně ti vědci, odborníci, v podstatě si s tím jako nevědí rady. Protože z hlediska odborného vědeckého je to asi tak, jak popisuje v té knize, kdy primář oddělení, kde ten Klemens Kuby ležel a kde se ukázalo, že začíná pohybovat palcem nohy, tak ten primář poklekl u jeho postele. A on řekl, pane Kuby, vy jste vlastně rozbořil veškeré mé vědění, vy jste vyvrátil všechno, co jsem se učil. Já, když jsem četl tu knížku Cesta do sousední dimenze, tak jsem cítil, že to je ohromné téma. Připadalo mi to soudobé téma, silné téma, které bychom mohli označit slovem sebeuzdravení nebo určité sebeuvědomění. Okamžitě se mi zdálo, že by bylo pěkný z toho udělat operu nebo také hudebně dramatické dílo, protože se mi zdálo, že ten patos té věci, ta vnitřní síla, která tam je, je prostě slučitelná s hudbou, s nějakým provedením hudebním, s určitou vibrací, kterou v sobě nese hudba a která také může uzdravovat, může nějakým způsobem minimálně nalaďovat, že jo? Ladit, vylaďovat ten organismus. A v tu chvíli přišel ten nápad udělat podle toho teda operu. No a když jsem přemýšlel, kdo by byl nejvhodnějším skladatelem, hudebníkem pro takovéto dílo, tak nakonec se mi vyloupil z reality Ondra Smejkal. Najednou jsem si uvědomil, že ten Ondra Smejkal, kterého znám jako hráče na didžeridu, známe se léta, spolu hrajeme, vystupujeme. A uvědomil jsem si, že on má v sobě tendenci k tomu komponování, dar té kompozice, když jsem si přehrál v duchu jeho skladby, které jsem slyšel. A napadlo mě, že by možná ho zajímalo složit větší hudební dílo. A zeptal jsem se ho teda, jestli by tahle ta látka ho zajímala, on si to přečetl, tu knížku, a okamžitě proto vzplál. A oba jsme cítili, že právě to didžeridu je ten vhodný nástroj pro takovýhle zvláštní typ hudebního díla, který bude o tom, jak se někdo uzdravil z jakési beznadějné situace, zdravotně beznadějné situace, jak ji překonal, jak opravdu to ochrnutí, omezení prostě zrušil a byl schopen znovu tělo uvést do chodu. Jenže Ondra přišel s nápadem, který zase překvapil mě, že on to sice na to didžeridu jakoby zkomponuje, nahraje na didžeridu tu hudbu, jenomže to didžeridu nechá rozepsat do jednotlivých nástrojů orchestru a výsledkem bude, že orchestr bude znít jako didžeridu. Že to didžeridu jako takový tam ani hrát nebude. Že tam prostě jako nástroj přítomno nebude, ale bude přítomno v celém tom díle. A my jsme postupně, jak jsme o tom přemýšleli, tak jsme vlastně nechali to didžeridu, aby nás vedlo v celé té tvorbě, v sestavení toho příběhu. No a najednou se ukazovalo, že celé to dílo vlastně je vedeno tím principem didžeridu. Takže didžeridu se ukázalo jako ta správná volba. A diváci se mohou těšit na nevšední zážitek. Myslím, že bude opravdu nevšední, protože zvuk toho orchestru bude nebývalý. Budu v Ostravě
také budu účinkovat v tomto díle, budu mít takovou úvodní řeč, ve které bych rád představil Klemence Kubiho, jeho příběh, jeho osud, tak aby diváci, kteří budou v divadle, byli uvedeni do těch reálií a mohli potom jenom v klidu už pozorovat ten úzdravný proces. Tak se těším s vámi všemi na viděnou v Ostravě.